Dar. Čau, my vás vítáme u naší vzdělávací série. Tak, po dlouhé čase jsme se dostali k tomu, abychom vám zase natočili náš nějaký mechanický speciál, tohle v pořadí třetí. A dneska se budeme věnovat mechanice, která se v angličtině jmenuje worker placement. My bychom ho mohli překládat jako rozmístění pracovníků. Nebo umisťování pinčlíků. Nebo umisťování pinčlíků, chcete-li. Byla doba, kdy tahle mechanika úplně dominovala a bylo málo her, které nepoužívali. Bylo to v době, kdy já jsem se začal intenzivně hrám věnovat, takže kolem roku 2005. A tehdy v podstatě všechny evropské hry, nebo skoro každá evropská hra tuhle mechaniku obsahovala. Tak, vlastně Agricola, což by byl úplně typický představitel tady těchto her, tak dlouhou dobu vládla žebříčkům. I u nás. I u nás. A dneska vlastně jsme si tady připravili třeba Kavernu, což je hra Agricola dosti podobná. A je teda z trpasličího jeskýního prostředí. Ale jde tam o to, že tam prostě zhromažďujete nějaký zdroje, s něma pracujete, ta hra je poměrně komplexní. A je to prostě hra, která, ta předchozí hra Agricola, tak skutečně dominovala těm žebříčkům dlouhou dobu. Tak, ale my si ukážeme, že s tímhle mechanismem za tu dlouhou dobu spousta her pracuje nejrůznějšími způsoby. V podstatě je worker placement o tom, že vy máte nějaký počet pinčlíků, jak říkal Anneken. Velmi často jsou to právě míplové nebo podobné figurky, které určují počet vašich akcí, a ty akce provádíte tím, že toho panduláka umístíte někam na herní plán nebo herní desku, a dost často tyhle hry pracují se surovinama. Jo, a dost často pracují s tím, že vlastně ty místa, kam je dáváte, tak jsou omezený. To znamená, že tam může být třeba jenom jeden ten hráč, a vy tím, že to vyžerete, tak vlastně zabráníte ostatním hráčům třeba v daném kole zahrát tu stejnou akci, což je jako klíčový. Klíčový je timing vlastně. Přesně tak. A velmi často je to vlastně u těchto her, nebo bývalo to velmi často jedinou interakcí mezi hráči, že vlastně záleželo na tom časování a někdo vám to dřevo v Agricole vždycky vyžral, když jste to... Když jste počítali s tím, že už se na vás teda konečně dostane. Jednou z těchto her, který používají worker placement v té úplně čisté podobě, je Doba kamená, což je moje velmi oblíbená rodinná hra, kterou už léta drží u nás Mindog, i teďka i s rozšířením. Je to hrozně pěkná hra o pravěkým kmeni. Vy sbíráte suroviny, posíláte právě svoje členy kmene do, na různý loviště a těžit dřevo a kamení a tak, no, jíl a tak. Z toho pak stavíte domečky. Ta hra má dva mody, jeden rodinej, který se dá úplně v pohodě hrát s dětma, řekněme od nějakých možná 6-7 let. A pak pokročilou variantu s kartama, která je malinko složitější, protože jsou karty, které vám dávají nějaký dlouhodobý efekty, sbíráte tam sety a podobně. Ale zároveň je to hra, která hrozně pěkně vypadá, a je v ní i nějaký napětí, protože vy tady ty suroviny nezískáte automaticky, jako ve celé spoustě worker placementu, jako byla třeba Kaverna, ale házíte si kostkama a ty můžou, takže můžete občas trošku jako zariskovat, zkusit tam poslat těch pracovníků míň a doufat, že vám to napadá, že najdou toho jílu dostatek, abyste si mohli v tom kole postavit ještě domeček. Ale teď nevím, co jsem chtěl říct. Nevím, že jsou tam jako většinu věcí, které jsou důležité. Já mám tuhle hru konkrétně, tak jsem měl jednu chvíli hodně nahranou. My jsme to trénovali na čtyř pohár, protože to byla čtyřpohárová hra z dob, kdy jsem ještě soutěžil v deskovkách, což už dlouhou dobu nedělám. Ale je fakt moc pěkná. Já vím, co jsem chtěl říct, že jedním z klíčových prvků worker placementu je počet workerů, který můžeš používat. Jo. To znamená, že tady si vlastně vaším jedním z, jako jednou ze základních strategií, který tady musíte jet, je, že si rozšiřuje ten svůj kmen, abyste těch panáčků měli víc a mohli se víc těžit z těch jednotlivých akcí. Často to bývá právě součástí, že se snažíte získat
víc možností mít ty akce. Ale s tím worker placementem se dá pracovat nejrůznějšími způsoby. Tak, my si ukážeme hodně zajímavý způsob, jak s ním pracovat. A to je hra Colkin, kterou vydalo vydavatelství CGE, které stojí třeba za krycíma jménama a spoustou dalších velmi známých her. A tady vlastně ten vtip je v tom, že to pracuje s ozubenýma kolama, který se vám hýbou. To znamená, vy tam toho pinčlíka vlastně postavíte a on vám někam rotuje. A vtip je v tom, že vy vlastně jako tady se v podstatě nedá pásnout akce, takže vy musíte buď ty pinčly tam poslat, nebo je stáhnout zpátky. A klíčový je vlastně ten timing, aby vám to dorotovalo na to, co potřebujete, což je docela často těžký uhlídat. Tohle je dlouho taková jako hardcore hra a tady z tohohle dopočítávání toho, kam se ti pinčlíci pohnou, mě vždycky jako bolela hlava. Ale produkčně je tohle úplně jako skvělý. Jo. Tady máte ty ozubený kola, se tehdy s klukama bavili, že poměrně dlouho řešili, jak ty kola udělat tak, aby to jako fungovalo a zároveň, aby to nestálo úplnej ranec, což se nakonec podařilo. A tohle fakt patří jako hodně, hodně heavy worker placementu, no, ale strašně dobrým. Já jsem se teďka úplně, mě až zamrazilo, když jsem viděl, za který rok to vyhrálo expertní hru Špíl. To je docela ráno, ne? No, já jsem si myslel, že to je tak 5 let a ono je to přátelé 9. No, bych si myslel, že to bude 10. Hrůza, stárnem. Další hra, která není vůbec nová, ale pracuje s worker placementem. To je ještě starší dokonce. Je strašně zajímavým způsobem je Vládi Chvátila, moje oblíbená hra Vládci do podzemí. On pak ještě vydal takový sequel, který se jmenuje Příšerky z podzemí, který funguje relativně dost podobně. A, nebo používá hodně podobných mechanik, ale pár jiných. A tady tohle je hra inspirovaná počítačovou hrou, jak se to jmenuje, Dungeon Keeper. Keeper, děkuju. Kde jste vládcem nějakého krásného podzemí, pěstujete, chováte si tam příšerky a děláte si tam místnosti s pokladama, pastma, přijdou zlí dobrodruhové, zlí vám to vymlátí. A o tom celá tahle hra je. Ale používáte právě impy, hrozně hezký takový vtipný figurky, který má, vybíráte akce a právě těma se snažíte udělat si co nejlepší podzemí a co nejlíp se připravit na příchod ošklivých zlých hrdinů. Jo, tady je pro vás klíčový i to, kolik vás tam vlastně jako jde, že jo? Protože podle toho vy získáváte to pořadí. Tak, zároveň tato hra si pamatuju, že mě malinko štvala tím, že se tam musí hrát za automatického hráče, když se to nehraje v plném počtu. Vždycky v plném počtu hrál, já jsem to s automatem rozhodně nehrál. No, tam se to nějak muselo přeondívat. Tak já Irona nechám povídat a udělám malé kouzlo, já jsem vzdálím. A Negan udělá kouzlo. Přestože spousta těch her pracuje s worker placementem nejrůznějšími jako zvláštními způsoby, tak pořád, nebo tenhle mechanismus nějakým způsobem mění, tak jsou pořád hry, které ten mechanismus nechají víceméně čistý. A jedním z těch příkladů je Rexy Cesta za štěstím. Hra o tom, jak si správně užít život, protože tam řešíte takové věci, které vás dělají šťastnými, věci, které vás stresují, například, že máte více vztahů, tak vás to výrazně stresuje. A vy používáte svoje akce na jednotlivé místa herního plánu, které vám se snaží vlastně pracovat s tím, abyste měli co nejvíc bodů. Jakože tohle, tady je ten mechanismus velmi, velmi čistý. Asi můžeme pokročit k hrám, které s tím pracují nějakým způsobem zvláštně. My jsme vybrali dvě naše oblíbené hry, které to kombinují s deckbuildingem a přitom každá úplně jinak. Vybrali jsme dvě, ale jednu jsme se zapomněli dát, takže teď tady máme už obě. A tohle jsou vlastně hry, které se objevily ve stejný čas a velmi často bývají vlastně srovnávány, i když za mě herně vlastně ten zážitek je dost rozdílnej. Tohle je vlastně klasičtější euro, to znamená taková ta víc počítací hra. Méně konfliktní, zatímco ta druhá, což je Duna, je extrémně konfliktní. Takže vlastně i to, jaký jste typ hráče, asi ovlivní, kterou z těch dvou her byste si vybrali. A přestože
ty hry fakt používají stejné mechaniky, tak ten výsledek je jako vlastně úplně jiný. A obě jsou příkladem vlastně jako velké hry, která velmi zajímavým způsobem kombinuje právě tvorbu balíčku, deckbuilding s umisťováním panduláku na herní plán. A přitom každá to pojímá úplně jinak. A já tyhle hry nerad srovnávám, já pro ně mám ve svém srdci hodně místa pro obě. Tak, Eru má velké srdce. Tak. A mě tak napadá, že vlastně to už je třetí hra od CGE, kterou vám představujeme. Ti s tím pracují fakt hezky. Tohle je od našich kamarádů tady z Brnamín a Elvena. A já se strašně těším, že to zhraju s tím rozšířením. Pořád jsem to ještě nehrál, s velitelama Experience. Rozšíření ještě nehrál. Mám ho rozdělaný na stole, ale ještě jsem to nehrál. Ale zároveň, no a vlastně to souvisí s tím, že CGE dělá hry, kde je jako menší podíl náhody a vlastně snaží se to, jako je tam důležitější ten herní skill, ta schopnost to spočítat a odhadnout a tak dále. Můžeme se podívat na Ohrožené, naši kooperačku, která je to kooperativní hra, která nepoužívá, nebo používá jednu z variant worker placementu, a to dice placement. Tedy vy neumisťujete pinčlíky, figurky, ale kostky, a záleží na číslech, které tam napadají. Protože některé akce vyžadují nějaká konkrétní čísla, větší čísla než a podobně. Tohle je taky mechanika, která je využívaná hojně a zajímavým způsobem se kombinuje. Tady je to hezky zkombinovaný právě v té hře jako operativní. Tak, my oba máme rádi, tak možná o dice placementu pak natočíme nějaký speciální díl. Ono jich nevyšlo tolik česky, ale v té zahraniční produkci se dá najít spoustu skvělých dice placementů. Třeba já mám strašně rád Alien Frontiers. Teď se zrovna hráli na deskoherní akci, kde jsme byli, tak se zrovna hráli Alien Frontiers a to je taky hra poměrně letitá, ale pořád za mě super. No my jsme ji tehdy chtěli i vydat, ale bylo to nějaký strašně složitý a nakonec z toho sešlo, ale tu mám jako drahně rád. No, tady máme další příklad, Lorenzo Il Magnifico od Tlamy, potažmo Crania. Předtím od Alby, vidíš, to je předtím od Alby. Je vlastně taky dice placement, ještě zkombinovaný s engine buildingem, což je další naše oblíbená mechanika. Takže i tyhle věci dají se dát docela zajímavým způsobem dohromady do nějaké ekonomické hry. Jo, na rozdíl od těch Ohrožených, tohle je vložně hráčská hra, poměrně heavy. Počítací, no, takže, ano. Ale moc pěkná. Ano, ano, ale připomíná mi to takový ten design těch německých krabic. Jo. Tak, můžeme... Útulná doupata, velký to hit od Board Bros. A to je hra, která taky vlastně používá dice placement takovým jako lehce push your luck způsobem. A push your luck, tedy vyzkoušej své štěstí, je další mechanika, o které někdy můžeme mluvit. A je to vlastně jako taková roztomilá rodina hra, kde vás ta náhoda ale nějakým zásadním způsobem nepojíždí. V podstatě vždycky máte možnost někam ty kostky umístit a mít z toho nějaké surovinky, abyste si dělali ty vylepšeníčka a potěšeníčka a podobné to. Tak, což je dobře, protože je to rodinná hra, že jo? A tam nechcete dělat těm dětem to těžký. O level složitější hrou je potom náš Divokraj, což je hra, která má taky neuvěřitelně roztomilou zvířátkovou grafiku, ale je o fous složitější a pracuje kromě worker placementu jako zásadní mechaniky, kde si přesně chodíte pro zdroje, tak ještě funguje nějaké tablo karet, které zase vám nějakým způsobem rozvíjí nějaký engine, ty karty mezi sebou nějak interagují a tak dále. Jo, my jsme to vykládali vlastně v minulém díle, takže měli jsme ho tam taky, tohle ukázka toho engine buildingu. Jasně. Můžeme se podívat na Lords of Waterdeep, to je naše strašně oblíbená hra, protože ona s tím worker placementem pracuje trošičku jinak. Přestože v zásadě je to velmi čistý worker placement, v podstatě tam vždycky jenom položíte panduláka a uděláte akci, tak je to kudlovražedný worker placement, protože strašně intenzivní roli tam hrajou karty Intrigue, který můžete ostatní
ukrádat, prudit je a tak. Navíc je to hra ze světa Dungeons and Dragons. A takže vlastně ty suroviny, které nabíráte, jsou klerikové, válečníci, zloději. A jdete s nimi na questy. A posíláte plnit questy, což jsou karty, za které získáte zase odměny, za které primárně získáváte body. A můžete stavět ve Waterdeepu i nějaké budovy, které můžou zase využívat ostatní hráči, vy z toho máte profit a tak dál. Je to taková, je to vlastně worker placement s výraznou interakcí mezi hráči. Jo, ale strašně pěkný. Bohužel to nikdy nevyšlo česky, ale a tak jsme rozhodně doporučujeme. Tak, pak tady máme ještě nájezdníky ze Skýtie, což je vlastně hra velmi, velmi, velmi podobná nájezdníkům ze severu. Jsou to předělání nájezdníky ze severu, které jsme dělali my, nájezdníky ze Skýtie dělá Tlama. A to funguje, to je vlastně zase velmi čistý worker placement s takovým zajímavým twistem, že vy vždycky ve svém tahu někam panduláka umístíte a odjinud si jiného vezmete. A oni mají různé barvy a různé použití pro ty jednotlivé barvy. A to je vlastně zajímavý mechanismus, který nás tehdy u nájezdníků ze severu zaujal natolik, že jsme tu hru vydali. Předělaná, vylepšená varianta nájezdníci ze Skýtie v kompaktnější krabici. Pokud máte worker placementy rádi, tak tohle je takový jako zajímavá varianta, protože se tam ještě jako vlastně sestavujete tu skupinu těch nájezdníků, který pak plení nějaké místa na mapě a z toho získáváte nové lepší suroviny a tak dále a tak dále. Jo, je to moc pěkný, nájezdníky ze severu už neseženete, takže pokud vás to zaujalo, tak nájezdníci ze Skýtie stále jsou. A my jsme vlastně mluvili o tom, že někdy kolem roku 2005 zažili tyhle worker placementové hry obrovský boom a pořád byly nějaké další a další worker placementy. My jsme vzpomínali na ty nejstarší, jakoby, nebo ty, které si pamatujeme my, podle Geeku jsou první worker placementy z roku 1991, který tuhle mechaniku používá, ale my si pamatujeme na takové hry, jako byly Pilíře země, Kailus, a pak přišla ta Agricola a tak dál. A dost často tyhle hry nebyly příliš propojené s tématem. U Agricoli zrovna, tam mám pocit, že to fungovalo skvěle. Cena Agricole vždycky... Až na to téma z mýho pohledu. No ale to, jasně, ale to mě to téma vlastně jako by moc nebavilo u Agricoli. Mně přišlo Kaverna jako... se mi líbí víc tematicky. Mně se právě, to je věčná debata, mně se Kaverna líbí méně, protože je daleko méně zlá na hráče. Agricola je hra, která... Úplně cítíte tu zoufalost té farmářské rodiny, která má neustále hlad a musí dřít bídu z nouzí a pak musí chodit žebrat o jídlo a vy z toho máte záporný body, protože nikdy nemáte ničeho dost. Každopádně my jsme vytáhli Monstrum Frankensteinovi dědicové, abychom ukázali, že worker placement nemusí být hra, která je nutně suchá a nějak... I když jsme tady měli krásný příklady toho, jak ty worker placementy můžou ty témata velmi hezkým způsobem zobrazovat, třeba ty vládci podzemí mě přijdou jako dobrý příklad, tak třeba Monstrum je hra o stavění Frankensteinovy nevěsty a funguje za mě to propojení s tím tématem strašně pěkně. I ty jednotlivé akce, jako není to jenom tady, jako získám nějaký suroviny, ale jdu krást mrtvoli na hřbitov. Tak, ještě to má takovou fakt jako specifickou, ale za mě hezkou grafiku. Jo, takovou hodně temnou. A je to moc pěkná hra, tolik se o ní nemluví, ale herně je to pěkný. Jo, je to vlastně jako zajímavý počin Blackfire, který se do ekonomických her pouští poměrně zřídka, z mýho pohledu. A tohle je vlastně poměrně intenzivně ekonomická hra s pár twistama, jsou tam nějaký kostky a tak dál, ale je to primárně ekonomická hra a s tím tématem je propojená za mě velmi, velmi hezky i tou grafikou, i těma herníma mechanismama. Přesně tak. Tak jo, to by byl díl o worker placementech. Budem rádi, když nám pod video dáte svoje tipy na worker placementy, protože tyhle nejsou, jako není to vyčerpávající list těch worker placementů, jsou mraky, jak říkal Aaron. Tohle jsou ty, které nás vlastně napadly. A zároveň jsou teďka k dostání, protože spousta těch worker placementů
už na českém trhu nevychází, je to logický, protože v té době jich bylo prostě moc a pokud je to založený jenom na téhle mechanice, tak to prostě časem omrzí, ale my jsme se vám snažili ukázat i hry, které s ním pracují nějakým zajímavějším způsobem. A určitě nás zajímá, jaké jsou vaše oblíbené worker placementy, pokud takové jsou. Zároveň nám můžete dávat tipy na další díl tady tohohle speciálu. My nevíme, kdy se k tomu dostaneme a kdy to natočíme, ale budeme to držet v paměti a budeme se snažit vám o tom zase něco natočit. Jo, ale určitě ještě pár nápadů v hlavě máme, ale jestli máte nějakou mechaniku, která vám přijde stěžejní, tak klidně nám dejte vědět a my se nad tím zamyslíme. Tak. Tak jo? Mějte se parádně, hrajte i worker placementy. Tak hrajte. Čau. Hrajte cokoliv, čau.